Opravdu? A co ještě táta říkal? Opravdu jo, tohle táta říkal, jo. A co ještě povídal? Neříkej. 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 Tohle povídal, jo. A co ti ještě táta říkal? A co ti ještě povídal ten táta? No jo. Opravdu jo. A co ještě říkal táta? Tohle ti povídal, jo, opravdu? Ty máš nějakou škytku? Kde pak si vzal takovou škytavku? Opravdu, jo? Neříkej. Takhle to bylo, až si z toho začal škytat. No to jsou věci teda. A co mi ještě povíš? Jo, opravdu jo. Neříkej. A co ještě? Ty do toho krásně škytáš. Ty máš dneska nějakou upovídanou? Neříkej. Takhle to bylo, jo. A co ještě táta říkal? To ti ještě povídal, jo. A co ještě říkal? A co? No tohle ti povídal, jo. A co ještě jste si povídali? Všechno to na něj práskne. Hezky mi to pověz, co ti všechno říkal. Opravdu?